Čau, zdraví vás Trail Hunter, tentokrát z německého trail centra Schenek. Je to takové menší trail centrum, ale mají tady lanovku a spoustu krásného ježdění. A co hlavně, je to nedaleko českých hranic, takže zajímavé i pro nás takhle z Česka. Obzvlášť, když třeba jedete na Klínovec na víc dní, tak zajet si sem znamená hodinku cesty autem, no něco přes, ale rozhodně to stojí za to. Pojďme se teď podívat, jaký traily se tady nabízí. A začněme místní flowlinou, která je tady nejméně náročná a hnedka si na začátku řekněme, že Schenek je spíš pro už pokročilejší bikery. Velice vhodný je Schenek na zaučení právě třeba i klopenek, ale i skoků a drsnějšího ježdění. No a každopádně tahle ta flowlina, ta je tady vhodná teda i pro méně zkušené, protože jak vidíte, je to upravený povrch, klopenky a celkem bezpečná jízda. Každopádně se to tady dá rozjet, ale bacha, nemám tady důvěru v místní povrch, který je občas úplně vymydlený a vyhlazený, kde to drží, ale pak se to občas sype a to klouže zase jako hodně víc než běžný štěrk. Takže v tomhle tom je tohle to trochu zrádný, ale jinak příjemný ježdění, který se tady dá sjet i na hardtailu, ale jak říkám, Schenek není moc na hardtaily, protože tohle je jediná cesta dolů, která by na něm mohla být jak tak příjemná a vidíte, že i tady se udělá brzdilová roletka, takže tady radši s fullem. No a jak si ukážeme na dalších trailech, od věci nebudou ani chrániče, vyšší zdvihy a integrálka. Jinak flowlina se nezdá a přestože měří jenom, já nevím, kilák a půl necelej, tak mně připadá docela dlouhá. Je tady silná koncentrace zábavných prvků. Opravdu je to tady hodně napichováno, ty klopenky jsou vysoké. Prostě intenzivní zážitky. Velkou předností Schenku je jeho pestrost, takže teď, když jsme měli flowline, tak teď jsem přejel už na takovou enduroline, kde si můžete vyzkoušet právě ježdění ve stylu endura. Je tady několik možností, já vezmu tu nejdelší, takže tady doprava. No a je to přírodnější ježdění s kořenama, už ne v takové rychlosti, ale o to ostřejší jsou tady zatáčky a můžete si tady právě užít i v tomhletom stylu. Je právě na Schenku bezvadný, že si tady všechno můžete vyzkoušet a taky se naučit a zdokonalovat v různých stylech ježdění. Tahle ta endurolina, vidíte, má takhle zpevněné některé ty zatáčky do klopenek, takže ve finále je docela svižná, ale jsou tady kořeny a ty zatáčky hodně dotažené. Čas i takovéhle dropy, takže tady se hodí už mít celoodpružený bike a trochu to kolo v ruce. Je to každopádně pěkná zábavná stezka, opět využívá toho kopce na maximum, takže je to tady hezky zaklikacené, aby byla co nejdelší. A táhne se to sem tam, aby si mě někdo fotil, si fandím. No, traily tady nejsou dlouhé, ale jak jsou takhle pestré, tak to docela baví. Dáte si to několikrát, zdokonalíte se a o tom to je. Tak a teď na ukázku ještě ta druhá stopa,
podobná, jsou tady takový možná trochu víc adrenalinové věci, ale jenom lehce, jinak opět kořeny a takovej víc downhillový ráz, ale jinak spíš takové nové endurko, no. Tady vyjedeme i na sjezdovku, tak se to trochu otevře, je to tady takové víc vymleté a jako víc z kopce, no. Víc na brzdy se tady musí. Takže zase trochu něco jiného. Dáme si teď trochu pauzu od trailu a z lanovky se mrknem na poklad Šeneku, což je tohleto úžasné skill centrum. Tohleto je zóna, která je napěchovaná překážkami, můžete si tady naučit skákat, klopit v klopenkách, tam máte i cvičné dropy, pump track a i takové kamenné překážky nebo i lávky a prostě tady můžete strávit čas a naučit se opravdu jezdit na kole na vyšší úrovni. Moc učit. A když skoky potrénujete, můžete si dát jump line, což je lajna s velkými skoky a já vybírám záměrně ty menší, protože se nestydím za to, že jsem, co se týče skoků, přeci jenom trochu amatér, nevěnuju se tomu a neskáču nějak extra dobře, ale tak ty základy zvládám, takže i jump line si docela užívám. Každopádně tady se můžete perfektně naučit skákat. Tak a kdo na to má skills, tak si dá červené alternativy, které už hodně nakopávají. A to už je pro letce vyšší kategorie, než jsem já. Teď ještě ukázka z černé lajny, která se tady trochu mísí s červenou jump line, takže si užijete nejen takhle kořenů, ale i skoků. Je to hodně z kopca, rozbitý, prostě sjezdová záležitost. Tady už se samozřejmě hodí celopéro, nejlépe sjezdové. O. Já tohle to moc nevyhledávám, na mě už je to moc rozbitý, tady píšou drop. No a jak už mě asi znáte, tak tyhle ty černé a potom jezdím většinou jenom, abych vám tak ukázal, jak vypadají. A většinou jenom tak jednou. Takže teďka jedu opět na oči a opatrně pomalu. Takže jestli jste příznivci sjezdů, tak tady povalíte rozhodně rychleji a tady si odpálíte nějaký megaskok. Já jenom teď takhle lehce. Tak, to je jaková roletka. No. Tady to chtělo na ní nějaký 20 zdvihy. No a ještě na konci, tak to je krásný wallride, no a tak. Dá se tady rozhodně vyblbnout. Tak to je Šének, je to skvělá ukázka toho, jak se dá i na malém kopci udělat spoustu zábavy. Je to vhodnější spíš pro pokročilejší bikery, kteří si tady užijou i ty třeba endurolajny nebo tu sjezdovou a skákací. Na druhou stranu flowlineu sjedou v podstatě všichni, no ale co hlavně, i když ten skill na to, abyste všechno sjeli tady nemáte, tak je tady ta skvělá tréninková zóna, kde se to všechno můžete postupně naučit. Takže Šének rozhodně stojí za návštěvu a možná i za pravidelné návštěvy, abyste to všechno dostali, že jo, do ruky a mohli si ty traily tady naplno užít. Rozhodně to, co se tady naučíte, se vám bude pak hodit i jinde. Tak jo, mějte se a zase někdy od někud. Ahoj!